Dobrý den, celní správa, stůjte. Stůjte, říkám vám stůjte. Ano. Vy jste z toho golfu? Ne. Odpovězte. Tady jsou kamery, odpovězte teďka. Kdo řídil? Já nemám papíry, prostě řídil jsem. Dobře, tak jo, ruky ven, už se s váma budeme bavit normálně teda, dobře. Co pak to tady je? Máš tam něco stýho? Nemám tam nic. Něčí stříkačky tam nemáte, jo? Pervitin, jo? Dobrá. Tu zbraň máte od koho, jste říkal? Od kámoše jsem mu dostal. Vyhledávali auto, je tam velké množství bílé krystalické látky. To je taková zavařovačka plastová, prostě doza velká. Spoustu něčích stříkaček,